téhletý fajnový kytárce se docela hodí nějaký příběh z minulosti. A já jeden mám, který bych vám chtěl říct. Souvisí to s tím, jak jsem byl dítě, jaký jsem měl vztah k penězům. Nebylo mi ani 12. Myslím si, že mi bylo nějak okolo 11,5 nebo něco takového. No, a dostával jsem od rodičů kapesný, nějakých 30 korun nebo tak něco. A já jsem hrozně chtěl takovou hračku. Viděl jsem na ní reklamy v televizi. Byl tam takový profesor, měl šedivý vlasy, takový ty zvednutý, jak mají ty šílený věci a fousy. No, a on prodával laboratoř doktora Horbiuse. To byla hrozně skvělá věc. Já jsem to strašně chtěl. No a našetřil jsem si nějakých 200 korun z těch 10 korun a 20 korun, co jsem dostával od rodičů. No a jednou, když jsem šel ze školy, tak jsem na ulici našel 500 korun. No víte, jak to bylo úžasný? Jak jsem si připadal skvěle? Máma mi řekla, že je to můj šťastný den. Hračkářství mi paní prodavačka nabízela spoustu jiných hraček. Ale já jsem měl jasno. Odešel jsem domů s laboratoří a hrál jsem si s ní. Byl jsem fakt šťastný. Teď je to ale jiný. Teď už jsem dospělý. Kdo ví, jestli budu zase někdy takhle šťastný.